Stále si nejste jistí, jestli zimní pneumatiky stojí za to? Abychom vás přesvědčili, rozhodli jsme se natočit toto video. Podívejte se na test, ve kterém jsme srovnávali prémiové letní, celoroční a zimní pneumatiky Bridgestone na testovacím polygonu Bridgestoneu ve Švédsku. První velký rozdíl je jasně patrný už v okamžiku, kdy se rozjíždíte. Zimní pneumatiky nabídnou na sněhu skvělou trakci a vozidlo akceleruje okamžitě po opuštění bloků, zatímco vozům s letními a celoročními pneumatikami chvíli trvá, než se rozjedou. Zimní pneumatiky díky větším blokům, hustým lamelám a speciální zimní směsi nabízí výrazně lepší záběr, ovladatelnost a stabilitu. Hlavní výhoda zimních pneumatik se ale ukáže, když vyzkoušíte, jak se vaše vozidlo chová v reálném provozu. Nenadálá překážka může znamenat skutečné nebezpečí. Jak vidíte, letní pneumatiky nemají dostatečný záběr a nedovolí vám se překážce vyhnout. Když stejný manévr při stejné rychlosti vyzkoušíte na zimních pneumatikách Bridgestone, je to úplně něco jiného. Lamely zimních pneumatik se doslova zakousnou do tvrdého uježděného sněhu, což vám zajistí skvělou ovladatelnost vozu po celou dobu manévru, takže překážku snadno a bezpečně objedete. Abychom výhody ukázali ještě v jiném světle, vyzkoušejme, jak vozy na letních, celoročních a zimních pneumatikách Bridgestone brzdí. Jedeme stejnou rychlostí a brzdíme stejně intenzivně. Rozdíly jsou ještě markantnější. Auto na zimních pneumatikách zastaví na pár metrech. Auto s celoročními pneumatikami potřebuje o 80% delší brzdnou dráhu. Největším šokem jsou ale letní pneumatiky a jejich neschopnost zabrzdit na rozumné vzdálenosti. Aby v zimních podmínkách vozidlo skutečně zastavili, potřebují více než dvojnásobnou vzdálenost. Abychom ukázali rozdíl, vlastně ani nepotřebujeme drsné zimní podmínky. Dokonce i na mokrém povrchu široké drážky zimních pneumatik odvádějí vodu mnohem efektivněji, zlepšují ovladatelnost vozidla a dovolují projet zatáčku ve stopě o menším poloměru. Pokud stále ještě nejste rozhodnuti, podívejte se, co na nejnovější zimní pneumatiky Bridgestone říkají nezávislí experti. To je jasný důkaz toho, že Bridgestone plní svůj závazek zajistit řidičům maximální bezpečnost za jakýchkoliv podmínek.